Zdravím všechny. Tohle je krátké video, nebo spíš upoutávka na video, o měření, přesněji pozorování vodní hladiny na přehradě Sleská harta. Dívali jsme se tam přes nivelační přístroj, který je nastavený tak, že svírá 90 stupňů k tížnici země na jedné straně přehrady a pokud by hladina byla zakřivená, pak by úroveň, kterou ukazuje nivelační přístroj, byla na druhé straně o 90 cm výš. Ta vzdálenost je necelých 3,5 km. Udělali jsme si proto na druhé straně značku, kterou jsme dali úplně do stejné výšky jako ten nivelační přístroj a k vytvoření té značky jsme použili nafukovací karimatku a její horní hrana ukazovala právě tuto úroveň. Pokud by tedy křížek niveláku protínal tuto hranu, odpovídalo by to rovné hladině. Pokud by křížek ukazoval o 90 cm nad hranu karimatky, odpovídalo by to hladině zakřivené podle velikosti zeměkoule. Jak to dopadlo a co jsme si k tomu povídali? Na to se můžete podívat na kanálu, který toto měření natáčel. Jmenuje se Hovory ze země. Odkaz dávám zde a dám ho i pod videem. Ještě jen malá poznámka. Mnozí lidé při vypočtu zakřivení země zaměňují velikost spádu, kterou my jsme tady chtěli pozorovat, za výšku výdutě nebo takové vypoukliny, kterou by ta hladina měla Udělat uprostřed. Ta by uprostřed byla asi 23 cm, a to není to, co my jsme měřili. Nicméně, jsme nakonec foták položili téměř úplně na hladinu na jedné straně a vy se můžete ve videu přesvědčit, jestli uvidíme bílý pruh na kamenech těsně nad hladinou na hrázi na druhé straně. Pokud ano, pak tam žádnou vypouklinu uprostřed nemáme a nepozorujeme. A potom je hladina zcela rovná. A vy se můžete podívat, jak to dopadlo. Mějte se fajn. Ahoj.